Čau, já jsem Kuba Hrsa a hraju florbal za BC Česká Lípa. Takže já si nejvíc vážím toho, že jsme vlastně minulý rok postoupili do první ligy a že jsme letos hráli to playoff. A to je asi vrchol v mý kariéře teď. Já už si nějaký velký cíl nekladu, že dřív jsem třeba chtěl hrát extraligu nebo za reprezentaci, to už dávno ne, ale chci hrát florbal lípe na co nejvyšší úrovni. Já žádný vzory nemám, v florbalistu mám rád Daniela Klepsona a jinak mám rád Didiera Drogbu nebo Cristiana Ronalda. Tak moje záleby se vlastně točí víceméně všechno okolo sportu. Já mám rád sport, sleduju ho, nebo dělám nějak rekreačně, nebo sázím, takže jediný můj koníček je vlastně sport celkově. Choďte na florbal, fanděte nám dál v příští sezóně. Děkujeme vám za podporu v této sezóně a posílejte mi hlasy.